Kapitola 22. Lukovo tajemství. Užívali jsme si horké letní dny, konečně jako kompletní sourozenecká rodinka. Remu se Siriusem si taky užívali přítomnost toho druhého. Opravdu byli dobří přátelé. Vše se zdálo tak dokonalé, ale jako vždycky tu musel být nějaký zádrhel. Lukas. Choval se stejně jako doma. Celý den byl zalezlý v pokoji, který mu byl přidělen a vycházel jenom na jídlo. Dělala jsem si o něj starosti a jako správná starší sestra jsem jednoho dne stanula před jeho dveřmi a zaklepala. Dále, ozvalo se tlumeně. Pomalu jsem otevřela dveře, seděl na posteli a koukal na zeď. Vážně celé dny děláš tohle? Čumíš do zdi? Zeptala jsem se nevěřícně. Přemýšlím, usmál se chabě. Každý den? Třeba 12 hodin? Nechtělo se mi tomu věřit. Vždycky je o čem přemýšlet, odvětil. Měla jsem o něj strach. Vždycky byl tichý a klidný, ale nikdy nechtěl být sám. Jen málo. Tak jo, co se děje, bráško? Od toho, co jsme přijeli domů, se chováš jinak. Dělám si o tebe starosti. Položila jsem mu ruku na rameno. Zhlédl ke mně svýma zelenýma očima. Blízkali se a viděla jsem v nich zoufalost. Já nevím, jestli to chci někomu říct, zašeptal. Mě můžeš říct cokoliv, pozbudivě jsem se usmála. No já se asi zamiloval, řekl přidušeně. Zírala jsem na něj jako na zázrak. Ale Luku, to přece není důvod, aby se celé dny schovával v pokoji a přemýšlel nad tím, nechápala jsem. Do kluka. Lesl. Čekala jsem dost věcí, ale tohle ne. Nevěděla jsem, co říct. Zarazila jsem se, nebyla jsem schopná slova. Cože to právě řekl? Aha, vydechla jsem. Tedy nezlob se na mě, já nevím, je to můj nejlepší kamarád, potkali jsme se při zařazování a od té doby jsme kamarádi, ale já prostě, líbí se mi. Já se nezlobím, bráško, to je v pořádku. Zašeptala jsem a vtáhla ho do obětí. Tiše vzlikal. Znervóznilo mě to, protože Luke nikdy nebrečel, jenom výjimečně. Ochráním ho, budu velká sestra a ochráním ho. Nenechám nikoho, aby mu ubližoval jen kvůli jeho orientaci. Zůstala jsem s ním dlouho, nakonec usnul. Potichu jsem se vyplížila z pokoje, zavřela jsem dveře a otočila se k odchodu. Jenže jsem narazila do něčí pevné hrudi. Stál tam Zak. No fajn, už jsem si říkal, kde jsi, zahalekal. Přitiskla jsem si ukazováček na pusu, aby byl sticha. Zarazil se a nechápavě zíral. Spí, vysvětlila jsem. Cože? Jsou 3 odpoledne, zasmál se. Víš, ono, když pláčeš, tak se unavíš. Luke brečel? Proč? Vzdychla jsem si. Myslím, že Luke by nechtěl, abych to Zakovi řekla. Řekne ti to sám, později, pojď. Zatáhla jsem ho za tričko směr ke schodům. Naštěstí je Zak chápavý člověk, takže už se na nic neptal. Sešli jsme do kuchyně, kde jako obvykle seděl Sirius s Remusem a s Taylorem. O něčem si zapáleně povídali. O čem je řeč? Přisedla jsem si ke stolu. Okamžitě zmlkli. O ničem, zakoktal Taylor. Podec hřívavě jsem si ho změřila. Fajn, pokrčila jsem rameny. Zbytek odpoledne jsme strávili povídáním, hraním hřachavého Petra a jezením. To byla nejoblíbenější Taylorova činnost v tomhle domě. No jo, rodina se nezapře, já to říkám pořád. Kapitola 23. Ulička. Náš 14-denní sourozenecký pobyt na Grimaldově náměstí 12 se uchýlil ke konci. Celá posádka toho tajemného Blackovic domu stála před krbem. Nechtěla jsem se stájem loučit. Kdy tě zase uvidím, zamluvila jsem v jeho obětí. Doufám, že co nejdříve, zašeptal a políbil mě na čelo. Vyhrkly mi slzy. Nechtěla jsem od něj pryč, ani od Siriuse a Remuse. Možná si říkáte, že Remuse uvidím ve škole, ale to se mýlíte. Nechce se tam vracet, má strach ze svojí proměny. Ale nemá strach o sebe, má strach o jeho okolí. Jak šlechetné. A Sirius? S ním jsem si neskutečně sedla. Máme povětšinou stejné názory na věc.
Pomohlo mi, když jsem se necítila nejlíp, ale co víc, je to skvělý přítel. Slíbil mi, že Taylora ochrání. Tak se všichni mějte, Zaku, hezky se starej o draky, Terry a Luku, učte se a dávejte ve škole pozor. Budou z vás velcí a mocní kouzelníci. Kladl nám na srdce Taylor. Ráda jsem s vámi strávila čas. Naviděnou, čau. Rozloučila jsem se jako první a vlezla jsem do krbu. Nabrala jsem si leták do ruky. Londýn, Nabel Street. Křikla jsem. Oblízly mě zelené plameny a už jsem padala. A dál, zavřela jsem oči, protože se mi zase udělalo špatně. Najednou jsem ucítila pevnou zem pod nohama. Otevřela jsem oči. Stála jsem v našem krásně čistém obýváku. Mami, tati, zakřičela jsem do útrop domu. Ahoj zlatíčko, už jste zpátky? Ozvala se mamka z kuchyně. Ne, mami, pořád jsem se nevrátila, to na tebe mluví ta váza tady, víš? Pomyslela jsem si v duchu a zasmála se. Proběhla jsem obývákem do kuchyně a objala svoji maminku. Ahoj, kde jsou chlapci? Rozlížela se kolem mamka. Jako kdyby jí slyšeli, ozvala se z obýváku Rána. Au, Luku, jsi normální, to byla moje hlava, zasyčel Zak. Promiň, bráško, omlouval se Luk se smíchem. Už byl zase normální, smál se a trávil čas s námi. Asi to jen potřeboval někomu říct, dostat to ven. Na oběd nám mamka udělala palačinky. Po tátovi ani vidu, ani slechu. Poslední dobou se z práce vracel hrozně pozdě. Mami, táta je zase v práci? Zeptala jsem se. Mamka přikývla. Víš, Peruško, už pár měsíců se po světě prohánějí zastánci ty víš koho. Na Příčné ulici, hlavně v okolí Gringotů, je teď docela rušno. Říkala mamka polohlasem. Zamrazilo mě. Merline. Než jsem odešla, ještě jsem se na mamku otočila. Jo, mami, za 2 dny odjíždím za Weasleyovými. Jak se tam dostanu? Zajímalo mě. No, jak by? Letaxovou sítí. Řekla mamka jakoby nic. Zaúpila jsem. Bože, po těle prázdninách už nikdy nevlezu do krbu. Další den ráno jsem se rozhodla, že si půjdu zaběhat. Bydleli jsme v klidné části jedné londýnské čtvrti. V 8 ráno tu moc aut nejezdilo a mudlů nechodilo. Navlékla jsem si sportovní oblečení. Pod prsenku a kraťasy. Do uší nasadila sluchátka a vyběhla. Možná si říkáte, že jsme vlastně kouzelnická rodina, tak proč mám takovýhle mudlovský věci? Kouzelníci přece nemají elektřinu. Vzhledem k tomu, že moje babička a děda z mačiny strany kouzelníci nejsou a mamka vyrůstala v tomhle mudlovském světě a nechtěla to měnit, přestože v 11 letech nastoupila do Bradavic. To znamená, že se chováme normálně jako mudlové. Nic na tom není. Zabočila jsem do jedné z uliček. Mezi domy prosvítalo ranní slunce. V uších mi hrály písničky a tak jsem si nevšimla podivného chlápka před sebou. Stál u zdi a když si mě všiml, vstoupil mi do cesty. Narazila jsem do jeho hrudi. Trochu jsem zavrávorala, ale ustála jsem to. Zhlédla jsem, abych zjistila, do koho jsem napálila. Dost mě znervoznilo to, že jsem si uvědomila, že sebou nemám hůlku. Nade mnou se sklánil muž asi o 2 hlavy vyšší než já. Hnědé masné vlasy mu ve slepených hadech rámovaly obličej. V očích se mu jiskřilo šílenství a zlo. Už jsem se s ním potkala, kdysi. Ahoj, malá Terry, vyrostla jsi, jak se máš? Zaskřípal jeho hlas. Zamrazilo mě, na těle mi vyskákala husí kůže. Nech mě být, zasyčela jsem, zasmál se. Jeho smích se nedal poslouchat. Vidím, že jsi pěkně ostrá, no musím jít, ještě se uvidíme. Máchl rukou a vypařil se. V uších jsem ještě slyšela jeho hnusný smích. Rychle jsem běžela zpátky domů. Tam jsem se svalila do pohovky a rozbrečela se. Slyšeli mě mamka s tátou. Rychle přiběhli do obýváku. Zhrozili se při pohledu na mě. Co se stalo, Beruško? Hladil mě táta po zádech. Potkala jsem Rodolfuse Lestrange. Zavzlikala jsem. Kapitola 24. Doupě. Poslední červencový den jsem nebyla v nejlepší náladě. Pořád jsem musela myslet na toho zmetka. Kde se tam vůbec vzal? Nemá sedět v Azkabanu?
Mozkomoři, co to tam hlídají, asi nemají moc dobrý dny. Přemýšlela jsem nad jeho slovy. Ještě se uvidíme. Díky, nechci. K večeru se ovšem moje nálada rapidně zvedla, protože jsem si uvědomila, že zítra letím k Weasleyovým. George mi psal, že jejich dům je starý a praská ve švech. Prý se mu říká doupě. Pousmála jsem se nad myšlenkami, které patřily tomu mému zrskovi. Strašně mi chybí, už abych ho viděla. Doufám, že máš všechno, starala se mamka. Jasně, mami, mám všechno, odpověděla jsem. Kartáček na zuby, ten bílý. Nějaký peníze, všechno mám. Dostatek spodního prádla. Merline, mami, je mi 15. Zvládnu si zabalit, vyjekla jsem. Tak tohle bylo ponižující. Bráchové pukali smíchy a taťkovi taky cukali koutky. Mamka se omluvně usmála. Hlavně si to užij, řekla a líbla mě na tvář. Budu vám psát, mám vás ráda. Ahoj. Rozloučila jsem se a vlezla do krbu. Leták zapraskal, zelené plameny se kolem mě semkly jako klec a už jsem letěla. Přistála jsem na tvrdé kamenné podlaze, motala se mi hlava a tak jsem ještě chvíli seděla na zemi. Když jsem vstala, naskytl se mi pohled na něco úžasného. Vše kolem bylo dřevěné, pokryté různými pletenými ohozy. Vonilo to tady dřevem a medem. Vypadalo to tam velmi útulně. Tak tohle je doupě? Už naprosto chápu. Já je roztrhnu, zase dělají randál ti dva. Uslyšela jsem blížící se rozhořený hlas. Ajajaj. Do místnosti vtrhla žena. Měla stejně zrzavé vlasy jako všichni Weasleyovi. Byla lehce baculatá a menšího vzrůstu. Z očí jí plál vztek, ale když mě uviděla, vyměnil ho zmatek. Dobrý den, jsem Tereza Hillová, Georgeova přítelkyně. Představila jsem se s menším otazníkem na konci. Řekl jí to George? Terry, zlatíčko, tak ráda tě vidím. George s Fredem mi o tobě povídali. Jsem Molly. Zvolala radostně a objala mě. Její obětí bylo plné lásky a radosti. Na tohle obětí nikdy nezapomenu. Děkuji, máte to tady nádherný. Pochválila jsem jejich dům, krásně se na mě usmála. Ach, ty jsi milá, zavolám kluky. Frede, Georgi, máte náštěvu? Zařvala. Teda musím uznat, že hlas má úžasně hlasitý. Po chvíli jsem uslyšela dupot na schodech a uchechtla jsem se. Ve dveřích se ihned objevily dvě zrzavé hlavy s úsměvem od ucha k uchu. Terry, zařvali zborově. Teď jsem se začala smát naplno. Rozeběhli se, co jim nohy stačily a sevřeli mě v pevném obětí. Fred po chvíli poodstoupil a já měla na dosah jen George. Sevřela jsem ho pevněji. Chyběla jsi mi, zašeptal mi do ucha. Jeho dech mě zašimral vzadu na krku. Usmála jsem se. Místo odpovědi jsem ho políbila. Bylo mi jedno, že tam jsou Fred a paní Weasleyová. Potřebovala jsem cítit jeho měkké, teplé rty. Tak já jdu nachystat oběd. Ozvala se paní Weasleyová a odešla vedle, nejspíš do kuchyně. Jdu na zahradu, oznámil Fred a zmizel. Nechápavě jsem se podívala na George. Fred se choval zvláštně. Víš, on Freddy trochu žárlí, podrbal se na zátylku. Zašklebila jsem se, ale... Pojď, ukážu ti, kde budeš spát. Rozářil se George a táhl mě za ruku někam nahoru. Nezlob se, ale jsme velká rodina a pokojů na rozdávání nemáme. A tak budeš bydlet u Ginny. Je to v pohodě? Vysvětloval cestou. Klid, Georgi, já jsem s tím v pohodě. Usmála jsem se na něj. V jeho obličeji se objevila úleva. Ale stejně si budu lebedit u tebe v posteli, zamumlala jsem. V očích mu rošťácky zablísklo. Ty jiskřičky jsem milovala. Otevřel jedny dveře. Za nimi se rozprostíral nevelký pokoj, zalitý odpoledním sluncem. Byly tu dvě postele. Jedna prázdná a na druhé seděla jediná dívka mezi Weasleyovými dětmi. Georgi, neumíš klepat? Vyjekla. Ahoj, Ginny, vykřikla jsem a běžela jí obejmout. Byli jsme dobré kamarádky. Ahoj, Terry, usmála se na mě. Tak jo, jdu ti pro kufr. Oznámil George a odešel. Rozhlédla jsem se po pokoji. Máš to tu pěkný. Uznala jsem, pokývala hlavou. Vyhlédla jsem z okna.
Na trávě tam seděl Fred a četl si knihu. Protřela jsem si oči a podívala se znova. No jistě, vážně si četl. Nevěřila jsem vlastním očím. Mezitím George dofuněl zpět. Nevím, co tam máš, ale je to těžký, lapal po dechu. S Jenny jsme vyprskli smíchy. Díky, zlato, políbila jsem ho na tvář. Děti, oběd, zavolala z dola paní Weasleyová. Forward.